Služby města Pardubic vyměňují staré osvětlení za nové LED osvětlení. Více nám už řekne vedoucí divize veřejného osvětlení pan Milan Ryšán. Dobrý den. Dobrý den. Proč jste se k takovému kroku rozhodli? K takovému kroku jsme se rozhodli v podstatě už v roce 2010, kdy začínali LED osvětlení vyrábět renovovaní výrobci. Důvodem je kvalita, nižší spotřeba, nižší náklady na údržbu a určitě to je trend, který má budoucnost v osvětlování komunikací, protože LED čipy mají budoucnost v tom, že budou čím dál více účinné a samozřejmě bude docházet k úsporám elektrické energie. Co se týče údržby, tak vlastně, když použijete kvalitní svítidla, jsou téměř bezúdržbová. My v Pardubicích používáme svítidla, kde výrobci deklarují 100 000 hodin, což je více jak 20 let v provozu těchto svítidel. Kolik v letošním roce se vám už podařilo vyměnit svítidel a jaký počet ještě plánujete stihnout do konce tohoto roku? Takže v současné době jsme vyměnili 130 svítidel a plánujeme do konce letošního roku jich ještě 140 vyměnit. Od toho roku 2010 do konce loňského roku jsme měli v Pardubicích 520 svítidel. V letošním roce celkem teda chceme vyměnit 270 svítidel. Ten trend množství těch svítidel se bude postupně zvyšovat. Je to samozřejmě i z důvodu finančních prostředků, ale hodláme teda důležité komunikace po Pardubicích nasvětlovat těmito svítidly. Jde i o bezpečnost práce našich pracovníků, protože ty svítidla montujeme na komunikace, kde je poměrně vysoká hustota provozu a tím, že bude nutno méně udržovat, tak samozřejmě naši pracovníci se nebudou muset pohybovat ve složitých situacích na silnici.